Takže já se dotknu do sebe a začnu tím, že si koupím asi bodky a 2 potky, pak utíkám ke svým modrým buffu do řeky. Zalezu si sem, je to lepší než stát tady, protože často se vám stane, že soupeř přichází do tohoto křoví a vy, když stojíte zde, tak se vám pak hodí CVčko, flash a stun a vy máte v podstatě jasný kill, zvlášť když moje soupeřovi týmu třeba 2 stuny tam jsou, už je hodně špatný. Když stojíte tady, tak oni začnou přicházet, vy je vidíte, ustoupíte, dejme tomu v 0,40 a ještě stihnete sformovat nějakou obranu. Tady si jde provorka, tady je důležité, že musíte dát 3 hity a pak až to můžete vykousnout. Vlastně budete mít téměř plný HPčka. Teďka mi race na půl. Zabiju buff a utíkám za amu. Tam jsem se asi všiml, že spadla Sonia, se hned kampují. Tady jen sežer velký. Kvůli tomu, že mám kůze, můžu se dovolit. Utíkám dál. Tady hodím vardu tak abych viděl na toho lizarda, když si ho hodím sem. Tak je to špatný, protože přijde Amumu, bude ho zabíjet. Já nic neuvidím. Tady jsem trochu zamatkoval. Pak už jsem dlouho counter jungloval. A je to kvůli tomu, že jsem chtěl zabít tyhle ty golemy. A ono se musíte snažit, abyste nebyli viděni těma minionama, jak přicházíte, protože potom by přišla Rivena, nebo Ahri by mohla přijít, a Mumu by mohl přijít. Mohli by vás tady skřípnout a byste jim dali first blood, takže ty si musíte dát bacha, ale já si neuvědomil, že já bych to býval stíhal, protože když se podíváte, tak to odhadníte podle svých creepů. Já jsem byl před chvíli někde tady a kastěj furku jsem to v krvu a moji creepy byly tady, takže já bych to býval stíhal probíhat. Celá v pořádku, takže to byla moje chybka. Svějte bacha. Tady to obíhám kvůli těm creepům, musí zabít ty golemy. A předtím byl na gengu na midu, teďka přichází. Ani o mě nevěděl a stunem mi prostě vyžral ten velikýho. Býval... tady to bych neměl. Dobrý gangplank, hnedka vyšel naproti. Tady se schovám do tohoto křoví a počkám, až sem půjde Amumu. Nevím, co tady bloudím. Už ho vidím přicházet. Když se ní počkám, jak to bude zabíjet, tak si HPčka, vidím 1000. Už se pomalinko rozebíhám, abych mohl ukrát. Do toho ještě ten je proti gangplank, takže já mu vezmu červený buff, dám si Ečko, dostane slow, gangplankovi dám buff, ale jsou krásná first blood. No, co dotknu na sebe. Rejs tady hnedka nám šel na pomoc, dobře zareagoval, nechal tu Ahri, by nás nějak hantila. Teď jsem si zkoušel Nervenu, ale ona má velký burst, takže to nebylo více něco s ním dělat. Koupím Philosopher, půjdu do lesa. Tak ne, tak půjdu Nervenu. Musíte nějaký tank. Gangplank si nemůže moc dovolit riskovat, protože on nemá tady HPček a ta Nervena by ho směla na burst. Hlavně musím Nartu, to je důležitý, aby nedostal ganku od Amumu, jsem taky. To je kvůli tomu důvodu ty Narty, protože když hodíte sem a sem, tak tento už nemůže nikdy zagengovat.
jedině nějaký šako nebo něco, co skočí přes kryv. Protože jsou všechny cesty zaberaný. A když někdo jich chce tudy, tak ho vidí. Tudy taky. Jediná cesta je pak po té linky, ale to už nikdo nevěří. Jsou hnusný gangy. Protože si těžko brání. Jak tady na midu, co nic neděje poměrně, nějaký gang. Jungle. Budu asi gang, beru. Oni tady mají, myslím, Marty někde, no. Ještě tam má vysíčko, abych to viděl 100%. To budu asi motat. Tak, děkuji. A pak jsem si rozhodl jít do tohohle křoví a odplatit. Ono jako, je to lepší než proti nikdy odjinut, protože oni mě viděli přicházet a teďka ty jednice nemůžou moc vylejzat, protože nevědí, jestli tam ještě jsem nebo nejsem. Té většinou si vyházeli, takže tam už nemají co řešit. Já mezi tím utíkám na gang na top. Zabijím si modrý, tam se Rezi zase nechce báv, on ho nechce. Že prý by ho ztratil stejně proti Ahri. To byla chyba, no. Když přeskočil takový důležitý ten, kdy Amumu šel na gen k Reizemu a my jsme tam vymlátili. Dali jsme právě kill Ahri. To byla chybka. Kontroluju buffy. Tak jsem tady viděl Amumáka. Jak tam zabíjel Drejty, on na mě hodil účko. A Reiz už ho doráží. Zbyde mu 4 HPček. Já si jdu pro Red of Gold. Takže se hodí vždycky. Utíkáme si do džungle. Když tady budu obíhat, budu si kouknout, jestli už tam Amumu nemá červený buff. On ho zrovna zabil. To byl takový špatný. Když jsem šel asi čekat na to Amumu, až budu přicházet na gang. Na top. A on měl přijít. Teďka ale šel drkem, takže ho nepotká. Zkoušeli jsme tu Hamsi nějak rozhodnout, kdo se nám nepodařilo. Teďka tady zabijíme kryty, aby jsme pak mohli dát dive na toho Amumu. My tam vlastně vyškopili do našich krytů. Teďka nepustíme ho, musí stát pod věží. Já zapnu účko, tím mu nedávám damage. On si vyplejtval své účko na nic. Pak mu je vybuchlo, dostal obrovskou damage. A my už ho zabijíme. Já jsem zůstával po tu věží, protože jsem potřeboval tankovat pro Gangplanka, který by tam jinak umřel. A tady mi ta hra nemůže najít, bych chtěl. Je pomala. Má jedničkový boty, asi ne. Má jedničkový boty. Já měl ten buff. Já jsem červený. Tady nějaký fight. Velký fight. Měl docela štěstí. Krademe jejich modely, to se nám hodně hodí. A Mum ho potřebuje Ridena taky. Nevěděl jako. To je co v pohodě, protože Vejna už má lanternu.
Teďka tady zmínila do Ahry, tak jsme viděli, že půjde dolů. Jsme si nechali vygengovat. Tady skákala nějak. Tak. Tohle je dobrý. Tady dám slow. Ečkem. Pak zapnu ultimátku, ale to není kvůli damage, ale kvůli dalšímu slowu. Takže Ahry musí vyplývat flash na to, aby utekla. Tyhle ty game, to dělí tady na game, to je dobrý. Když hodíte Ečko, zpomalíte ho, postavíte si kousek před ní, zapnete ultimátku. Ono často se vám stává, že při těch gangách jít dokázíte a dáte ten damage, ale hlavně tam dáte ten obrovský slow. Ta linka, která má většinou damage, tak to už dá nějaký ten kill. Tak se budu junglit. Na midu mi zabili. Ale nic neví. Já žiju. Tady teďka utíká Ahry, ne? Tady. Teď jsem zapnul Shreddy pro nás dva. Ahry odskákala. Já flashuju. Když jsem rychlejší, tak ji asi doženu a dám ji slow. Už ho tam má. Další slow. A teďka nic. Kesný dobře. Nejhorší, že já nevím, co se stane. To můžu zrychlit ten klina. To byla ultimátka, aby nemohla utíkat tudy, tak jsem musel otočit a nechat si zabít Wattwayne, který jsem nechal předtím tím červený buff. Tak jsem si nevzal já. Jenom si to v té pozdější fázi trochu vyplatí. Když už jsou zbourané nějaký ty věžky a trochu si chodí mezi limitama. Páč ten AD carry to využije víc než my. Tam nějak pobíháme jak zmatený. Všichni tam flashujou. Ta dostala slow, už čas mi rozdechá. Zabijeme si dalšího draka. Však vám vyhraná hra, víceméně. Tady už nevím, co robit. Protože nemají žádného draka, nemají na co vyhrát. A Momo je podfarmený, má 0,5. A hry má kolik? 2,3. My máme Fiddly Hryzdyho, Vaynu. Jediné, co mohli hrát, byla ta Rivena. Ale ta hra by zemíčejí, přestože měli Amumu, tam fakt už nemají co řešit. No, já kupuju další defenzivní itemy. Nechávám modrý buff Crimson, si vezme. Tíkám na to. A já teď dostala první slow. Druhý zapínám Shreddy, aby jsme ji doběhli. Přední zapínám ultimátku. Další slow. Už si myslíme, že ji máme, ale ona použila heal, který má Summonerech. A pak nakonec uteče.
jsem zbourám výšku, vystavil jsem IGs, když byl nějaký teamfight, Amu mu hodil účko a vždycky hrajte proti Amumákovi, tak vždycky, když on hodí účko, tak ho hoďte taky, protože všichni od nich automaticky tam naskáčou a jdou po hrdinech, kteří jsou v tom jeho účku. Tím pádem jsou zpomalení od vás a když se dokástíte, tak tím výbuchem tam dáte slušný damage, s Gangpointem taky hodil něco svýho. Další damage navíc, přichází Rise. Karta se obrací. Jedna čuba dostává kill. Druhá si tam uteče. Neuteče. Dostane ještě slov ode mě. Tak já ji zabiju. A zabijeme buff. Věžku. Dávám nějaký slovy. Vejnou si to udemíže sama. Zase Amu hodí účko, já hodím účko. Jsem zase rozdíl. Popoženem. Zabijím nějaký vardy. Jdem na šura. No. Tady se Rivina rozbíhá na Vejnu. Já jí dávám buff, kásnu účko. Teďka Tristan začala utíkat. Vejna byla zpomalená, takže vlastně Vejna tam dávala free damage. No a potom tohleto, což je jen ukázka toho, jak vypadá Fiddly jádečko. Tak budeme pušovat asi. Přeběhneme na druhou stranu. Zase domů. Sam už to ukončíme. Zase Vejna dostala buff. Vidíte, že ona má rychlost útoku 2,3, když nemá skoro žádný itemy na atak. Já házím účko a mu musí utíct. No. To Vejna je přefídená. Všechno má ten buff, takže to dává hravní DPS. Už jsem tady.